Dobrý den, sledujete dnešní mimořádné vydání Paralelně.cz a tentokrát je velmi aktuální, protože po proběhlé demonstraci v sobotu 11. března se několik desítek lidí shromáždilo u schodů k Národnímu muzeu. Národní muzeum je naše národní památka a chtěli se dotázat policie, proč na ní visí vlajka cizího státu, tedy konkrétně vlajka Ukrajiny. A jedním z lidí, kteří tam byli, a kteří tam byli vlastně úplně náhodou, protože je to účastník demonstrace, pan Karel Kočí, já ho vítám ve studiu. Dobrý den, Karle. Který se rozhodl, že se podívá dovnitř do muzea, protože je zdaleka a ještě tam nikdy nebyl. A přitom tedy viděl ten srocený dav, tak se šel ptát, co se tam děje. A dále já vás poprosím, Karle, řekněte nám, co se tam událo. No, já jsem přijel teda na tu demonstraci, která měla velice hezký charakter, klidný. A po ukončení, což bylo po 5. hodině, kolem 5:45, jsem si říkal, že se půjdu podívat do Národního muzea. A takže jsem prostě přicházel teda k tomu muzeu a vidím tam jakoby dav teda, pokojný dav, kde teda byli lidé, kteří s českými vlajkami chodili a žádali teda, aby se vlastně sundala vlastně vlajka ukrajinská Ukrajiny. Neb vlastně je to národní kulturní památka, tak by tam měla být česká vlajka. No a ona by tam teda čistě teoreticky mohla být i vlajka jiného státu, ale to, že tam je samotná vlajka jiného státu, je i proti pravidlům protokolárním, protože správně by měla být česká vlajka vlevo a vlajka cizího státu vpravo, takže by tam měly být vlajky dvě, ale tady je uprostřed jedna velká standarta Ukrajiny. No a povídejte dál. No a tak jsem teda chtěl, jakože teda se půjdu podívat do toho muzea národního, no a nebyl mi tam umožněný vstup. Tak jsem se ptal, jaký je teda důvod příslušníků, kteří mě zataraceli vchod. A oni mi řekli, že ne, že teda rozhodla se policie, že tam se nedostanu a že nemůžu. Tak jsem se teda říkám, jak je to možné, jako jestli na to mají nějaké jako povolení, protože to nemůžou udělat samovolně. A toto mě nikdo nebyl schopen odpovědět. Takže jsem stál a díval jsem se teda na tu vlajku, která tam vlála nade mnou. Říkal jsem, jako jestli jim to teda nevadí, že teda na takové kulturní památce, kde vlastně v podstatě se zapříčinil jako český národ, že naši předkové, jestli jim se zdá v pořádku, že je tam teda vlajka cizího státu. No, nebyl jste asi sám, protože ta vlajka tam opravdu nemá co dělat. No a vy jste se teda ptal a potom, řekněte mi, co se teda událo potom, co se tam strhlo? Stáli jsme tam, sledoval jsem tu atmosféru teda, že lidé skandovali, bylo to pokojné, nikdo nikoho nenapadal, policisté, kordon těžkou oděnců od policie, mlčky stál, neodpovídali na nic a najednou na příkaz zřejmě velitele toho zásahu potom. Já vás zastavím na chvilku, my se můžeme zároveň podívat. Mnozí diváci to možná už viděli na sociálních sítích a teďko právě vidíte toho velitele, který dal pokyn těm policistům, kteří se jen tak z ničeho nic sebrali a šli si vybrat někoho z davu, aby ho zmlátili. A oni si vybrali právě vás. Ano. Takže na vás vyběhli, co bylo takže potom? Takže na mě vyběhli, já teda, jelikož jsou mírumilovné povahy, tak jsem neočekával žádný takový útok. Takže mě vlastně povalili na zem, shodili mě na betonové zábradlí, kde jsem teda praštil hlavou sebou. A byli dva, pak dokonce tři a začali vlastně mě jakoby kopat na zemi, jak se říká hlava nehlava. A
potom díky, že jsem se zábradlí přichytil tak levou rukou, tak mě začali mlátit pěstmi přes hlavu. Tím mě způsobili veliký otřes a naštěstí to bylo jak na záběrech je vidět, naštěstí to teda bylo potom tak, že mě pak jako dali, kdyby dostali nějaký povel nebo kdyby dali se stáhli tedy, protože viděli, ano, že vás asi neotrhnou toho zábradlí. Já jsem si všiml také toho muže, který stál nahoře nad váma a který to točil, od kterého jsme také získali záběry. Tam je jasně vidět, že oni po vás opravdu šli hlava nehlava, že jako kdyby si vás vybrali úplně z nepochopitelných důvodů, ano, jako kdyby dostali povel, že mají jít a někoho zmlátit. A docela jsem měl strach i o toho pána, který to točil, protože ten tam stál tak, že kdyby do něj nedej bože strčeli, tak by mohl spadnout a velmi vážně se zranit, protože z té druhé strany pod ním bylo několik metrů a pak chodník. A co se tedy stalo poté? Vy jste teda dezorientovaný, zmlácený, zkrvavený. Zeskočil přes zábradlí dolů z těch několika metrů na schody, abych unikl tomu nebezpečí dalšímu napadení. A šel jsem pomalu po schodech se skrváným obličejem a krvácející pusou. A to byl teda ten moment, kdy se tam vlastně objevil pan děkan Miroslav Ševčík. Když jsem na chodníku vlastně narazil na pana docenta Ševčíka, jelikož ho znám jakoby osobu z televize, veřejně známou. A on mi říkal, co se přihodilo, protože viděl, jak mi teče krev. Jsme velitele zásahu. Pan Kolář, velitele zásahu. Nedá se pan Kolář. A já jsem říkal teda, že jsem byl napaden, bezdůvodně napaden policií, prostě těžkohoděnci. A on se mi teda zastal. Já mu za to moc děkuju. Zastal se mě a říká, že teda to snad není možný, že 33 let po revoluci jsme se vrátili do roku 89 nebo před rok 89 a šel teda, že půjde se zeptat těch policistů, jako, co, jaký důvod byl vůbec na jeho napadení. No, vidíte to. A Miroslav Ševčík se vás zastal. Teď otázka, jestli se zastane někdo Miroslava Ševčíka na fakultě, která ho chce za toto vyhodit, protože média a novináři z toho udělali úplně jinou kauzu a všechno mediálně otáčí proti němu. A přitom on šel i podle jeho slov z restaurace někde v ulici v Jámě, kde byl s přáteli na rodinném posezení a vracel se ten večer přes Václavské náměstí a viděl tam právě, že se tam něco děje a vás zkrvaveného, jak jste šel dolů z těch schodů, takže šel řešit, co se stalo a proč se to stalo. A vy jste teda s ním mluvil, nebo jak to vypadalo poté, co jste se potkali s panem Ševčíkem? No, já můžu jenom říct, že podle svého nejlepšího vědomí a svědomí můžu sdělit, že jeho úmysl byl naprosto pouze mi pomoci a zjistit, co se přihodilo. Rozhodně tam nebyl úmysl někoho poškozovat nebo napadat před muzeem. Byla to čistě náhoda a tímto já mu děkuji, že prostě měl tu dobrou vůli. On byl podle jeho slov zděšen, že to vypadalo jako za Palachova týdne, možná ještě horší, že toto od revoluce nepamatuje. A tudíž proto se začal ptát i těch policistů, proč se to stalo, co se tam vlastně děje. A co vy dál? Vy jste teda byl ošetřen? Nebo? Pro mě, jelikož jsem měl těžké motání hlavy a zimnici a v podstatě tak dostal jste pár ran pěstí. Dostal jsem a byl jsem v šoku. Velmi otřesen a byl jsem v šoku. Tak mi zavolali záchranku, protože jsem měl jako rychle jsem dýchal. Přijela pro mě záchranka, ti zjistili, že mám tachykardii
tak mě okamžitě odvezli záchrankou vlastně na ošetření do nemocnice, kde provedli vyšetření vlastně komplexní, zdali nemám nějaké poškození na hlavě, a doporučili mě prostě klid a odpočinek, protože to otřesení bylo jako docela závažné. Protože ty rány byly velice, velice intenzivní, jak je vidět ze záběru, jak se říká, v plné síle. Ano, pustili se do vás tedy. Pustili se do mě hlava, nehlava, a já samozřejmě jsem se nebránil, že jsem přišel na vlastně na pokojnou demonstraci. Pokojnou demonstraci, ani ne demonstraci, já jsem přišel vlastně si prohlédnout kulturní památku. Původně na pokojné demonstraci. A pak jste přišel. Jsem měl pouze českou vlajku a pochopil jsem, že policie neadekvátně zasáhla proti míru milovnému člověku. A no, podle policie bylo zatčených 18 lidí a někteří policisté prý byli zranění. A vy jste dokonce tam v nemocnici potkal ty zraněné policisty. Můžete k nám k tomu něco říct ještě? Ano, seděli jsme v čekárně a já se dal do řeči s příslušníkem jedním a byl to příjemný člověk, naprosto normálně uvažující, žádná nenávist, tak mi sdělil, že vlastně jednali na rozkaz velitele a rozhodně nepůsobil jakým agresivním dojmem nebo jakoukoliv zlostí nebo nenávistí, takže to opravdu vypadá, že tyto projevy vlastně jisté agresivity jdou od vedení policejních složek. Hmm. Tak policie by měla hlavně pomáhat a chránit, v tomhle případě se tak nestalo. A pan Rakušan se vyjádřil, že to je proto, protože byli na demonstraci a po ní u toho muzea nějaké proruské živly. Cítíte se jako proruský živel? Nejsem proruský živel, nejsem proamerický živel, nejsem proukrajinský živel, mám rád všechny národnosti, nemám xenofobní nálady, mám rád prostě slušnost a každý národ má slušné občany. V tomto ohledu já přemýšlím a dá se říct, že co se týče jakési úcty k ukrajinskému národu, tak s tím naprosto soucítím, ale na národních kulturních památkách veřejných nikde v Evropě, v žádném státě Evropské unie nejsou vlajky jiné než daného státu. Ani v Rakousku, ani v Německu. Takže souhlasím s tím, že na této národní kulturní památce, která má v názvu i národní, by měla být národní vlajka. Je zajímavé, že i světový tisk mluví o demonstraci, která se konala v sobotu na Václavském náměstí, jako o demonstraci protivládní, demonstraci proti zhoršujícím se ekonomickým problémům a proti tomu, jak vláda řeší nebo spíše neřeší naše problémy proti důchodům. Byly tam zmiňovány i ty aktivity naší vlády, která nás zatahuje do války, ale rozhodně tam nikde nebylo zmíněno, že by to byla proruská nebo protiukrajinská demonstrace, tak jak o tom píše všude náš tisk. Můj názor na tuto problematiku je takový, že česká vláda skutečně nejedná v zájmu českého národa. Troufám si říct, že mu úmyslně způsobuje škodu a jedná, bych řekl, až protivlastenecky a kolaborantsky v zájmu národních globalistických struktur. Karle, já vám děkuju za to, že jste přišel k nám do studia a doufejme, že vláda bude mít nějakou sebereflexi a že bude reagovat na oprávněné požadavky občanů, protože to ekonomické poškození a to, do čeho nás vede, to
způsobuje velkou nervozitu a pnutí ve společnosti a já doufám, že těchto násilných excesů policistů nebude přibývat a že tato vláda bude respektovat ústavu, protože my máme zakotvenou právo na svobodu pohybu i na svobodné vyjádření našeho názoru v naší ústavě. Takže doufejme, že se toto nebude opakovat a vám přeji brzké uzdravení. Já taky moc děkuji za pozvání do studia a věřím v lepší zítřky, věřím v probuzení národa českého a věřím, že bude zachován mír.